Tady kapela Jirguš Bača and Band. Kapela Jirguš Bača and Band. Dá se říci, že to je doslova mystická kapela. Na první pohled je docela normální školní kapela složená ze studentů Vyšší odborné školy publicistiky v Praze. Kapelníkem je Jan Červenka, zvaný Červ, a hraje na bicí. Violončelo má na starosti náš školní kaplan František Marek Míček. Kytaru David Peltán, baskytaru Jakub Pech vystřídal Romana Džačára, který ho v době nemoci zastupoval. Saxofon Ondřej Sláma, ten zase vystřídal Báru Machkovou a perkusy Jiří z Radička, zvaný Ježíšek. A pak ještě moje maličkost. Tady ještě já kameramanka. Mě totiž kluci požádali, abych natočila jejich zkoušky a pak z toho něco se stříhala na festival naší školy. Nakonec z toho vznikl zhruba 3minutový klip na písničku od Stinga. Vůbec první společná zkouška byla 19. dubna 2005. Byl to den, který se zapsal do dějin. Byl zvolený papež Benedikt XVI. Zatímco na náměstí Říma se sbíhali lidé, chystající se oslavit volbu svatého otce, celý Řím, by se dalo říct, se seběhl na ten okamžik a byla to teda nádherná atmosféra. My jsme mířili metrem na Dejvickou, odkud jsme měli jet autobusem na faru do Nebušic. Poskytl bandu jako útočiště náš milý kaplan František. A právě tady, v metru, když jsme čekali na Ježíška, nás zastihla slavná SMS-ka od Františka. V klipu je ukázaná sice na dostatečně dlouhý okamžik, ale málo kdo si ji stačí přečíst. Většinou jí nikdo nepřikládá důležitost. Ale exkluzivně pro vás tady je. Jsem u sousedů na TV. Byl zvolen papež. Trochu se zpozdím, František. Pak už se shledáváme s Ježíškem a míříme na faru. Tentokrát jedeme autem. Kluci naváží na faru své nástroje. Trochu bloudíme. Dostavuje se i Bára Machková se svým saxíkem. Nakonec však kapituluje a svůj post do bandu zdává. Dalším ženským prvkem v kapele je Jitka Bakovská. Jitka je věrnou kamarádkou Červa, což v praxi znamená, že mu pomáhá tahat soustavu bicích ze zkoušky domů. Nicméně Jitka mi dělá společnost a zatímco kluci hrajou, natáčíme sami sebe. Takhle to vypadá. Poměrně trapné, leč pro nás nesmírně zábavné. Je totiž už asi druhá nebo třetí zkouška. Já mám všechny potřebné záběry hotové a čekám už jen, kdy přijdou na řadu ovečky. Jirguš Bača, to jméno se zalíbilo klukům už když jsme byli v prváku. Tajně zapsali do třídnice jméno Jirguš Bača a celý semestr mu tam dělali čárky. Dokonce za něj psali i úkoly. Na vše se přišlo až někdy o půl roku později, když se naplnil čas a Jirguš Bača neměl zaplacené školné. Tehdy se vše prozradilo. Nicméně chlapci neotáleli a založili stranu Jirguše Bači a dostali se tak do rady školy. A jaké bylo naše překvapení, když jsme zjistili, že školní kaplan František se jen tak mezi řečí zmínil, že má na faře ovečky. Dostal je prý od svého bratra a protože fara měla nádhernou zahradu, ovečkám se tam žilo jako v ráji. Také jsme toho náležitě využili. Zbalila jsem svého kolegu z televizní specializace Michala Tepříka a vydali jsme se na faru dotáčet důležité záběry pro klip.
Myslím, že se to povedlo. Michalův slavný záběr s prchajícími ovcemi ocením vždy, když se na klip dívám a že se dívám poměrně často. Dnes už bohužel ovečky na farmě nejsou a zahrada už tam též brzy nebude. Ten, odpuste mi to rouhání, ale hotový ráj podlehne komerci. Co ještě dodat, snad už jen krátká rekapitulace, jak pokračovala éra naší kapely po premiéře na školním festivalu v divadle Komedie. Hráli ještě na koncertu v Bechyni, tedy to právě nehráli. Tak co říkáte na bubeníka? Co? To je všechno. Hraje. Jo, takhle ten kamarád v té hospodě u koček. Jo, mě takhle jednou kamarád v hospodě nabízel. Ne, to byla kamarádka. Přijeli a pak zase odjeli. Museli hrát v neděli od 12 hodin a to František mohl přijet až ve 3 hodiny, protože sloužil v Praze mši. A co František? Ale no tak František se za nás může pomodlit, máme 11:30. Tak se tam kapela aspoň pokochala, vedla čilý dialog se slavnou jazzmenkou Janou Koupkovou. Ty máte z francouzštiny. Jak Jo, se to to, čte? to nejsme my. Počkej. To my si tady jenom tak... My jsme z Jirguš Bača Band. Jo, vy jste... Vy jsi nějaký vyspívaný. Já už jsem to zpíval. Včera jako na tom Marku. Jmenuje se Jirguš Bača and Band. To N jsem si napsal, jak jsi tam měl napsaný. To je nějaký schválně, víš? No, středošťáci. Jan Červ, Červenka, obsluhuje bicí. No a ten On tam zrovna není. Jo, počkat, No, tak ten vidíš. právě dneska je záskok, no. Tak říkej. Honzík má to nemocný šlachy. Ale rozhodně bych ho tam zmínil, jakože určitě. No, hele, že chudák. moc keců, ale prd chudáky. Hlavně musíte hrát, budete mít málo času. Co to je hraje? Neboj se, to řekl on. Ale Já jsem to řekl Já v si to- rychlosti, že jo, jako. A jasnost. tak, protože jsem mu prda řeknu, jo? Jiří Zradička vzývá džembem, Jakub, Ježíšek hlavně. Jakub Pech. A já jsem Roman Žačár, baskytarou, rytmiláme, rytmiláme. Ale já jsem Roman Žačár, on Roman Začár. občas s námi hrává. Tak je to nebo není? Ne, já jsem jako Pech a nejsem jako alias. To tam bylo napsáno, nebo co? Možná bychom... Jana Kofránková, kamerou roztáčí, to seš ty, to jsem pochopila, když máš tu kameru. A kdo ví, kdo nebo co ještě se nabalí. To je právě to, To je právě ono. Takže vlastně ty škrty vůbec neplatí a vlastně to je vlastně všechno tak, jak... Ne, už takhle, jak to máte, tak je Ale já můžu, dobrý. já když jenom řeknu, že prostě teď bude hrát Jirguš Bača and Band. Mimochodem, odkud jste? To je taky složitý. Tábor Já z nebo... Prahy Prahy. nejsem, já nechci Většina být z z Prahy. Ježíš, Já jsou z nejsem z Prahy. Odevšat. Co Tak, děláte? Odevšat, to je hezká zmínka. Odevšat. Ty to všecko snímáš, jo? No. To bude drahý teda. Byl to zážitek, jaký se nedá popsat. A už jdou pryč. Zanedlouho hráli na Okoři. Byly asi 2 hodiny po půlnoci a obecenstvo tvořili asi 4 lidé. Ale byla to romantika. Byla hrozná zima, organizátoři dávali kafe bez lžičky, všichni, kdo tam byli, vypadali jako drsná generace odrostlých hippies, ale byl to také velmi silný zážitek. Pak si to kluci ještě užili na Dnech filmů v Chebu, kde hráli moc pěkně, i když Bára Machková, odcházející jako poslední ze sálu, řekla, že já mám k hudbě hodně kladný vztah. A oni hráli báječně, ale to, co hrajou posledních 20 minut, se už vážně nedá poslouchat. Seděli na podlaze, byli báječně zabraní do rytmů hudby, která už z jazzu a bluesu zabočila k indiánsky undergroundovým rytmům a byli šťastní. Prostě triumf vůle. Vůle.